tak naší straně začátek zápasu nebyl dobrý. My jsme první třetinu to byl spíš takový souboj soupeře s naším golmanem, že my jsme do 5-6 minuty inkasovali 2-3 góly, tak jsme pro nás bylo daleko složitější, ale tam nás golman podržel, pak jsme dali góla 1-0. Snažili jsme se dodržovat naši nějakou taktiku, protože jsme viděli, že jde na silného soupeře, takže jsme chtěli hrát dobře střední pásmo, vycházet do takových těch rušových protiútoků a z toho pro těch přečíslení nějakých se dostávat. No, takže první třetina nám takhle výsledkově sedla. Po druhé třetině tam byla škoda, že jsme hned na začátku druhé třetiny udělali zbytečný přesilovku. Soupeři jsme dali pro příliš hráčů na ledě, že jsme tam blbě skočili na led. A soupeř nám rovná na 1-1. No, pak si myslím, že ta druhá třetina z naší strany byla tady asi nejlepší. Tam jsme od té 10. do takové 18. minuty měli 3-4 šance, kdy jsme ujeli 2-1, 3-2. Kdy jsme mohli ten zápas zlomit na našu stranu a to se nepodařilo. A poslední třetině už tam to bylo očekání na to, kdo dá gól a soupeř ho dál. A pak už celý do konce zápasu nás už ničemu nepustil, takže tam už se vítězí zasloužil. Tak, já bych tady asi opakoval to, co řekl kolega. My jsme měli dobrý začátek, bohužel jsme nedali góly. Potom samozřejmě po tom inkasovaném gólu začal Vytřebíč lepší, měl větší šance než my. Výborně hrál střední pásmo, ve obraném pásmu nás ničemu nepouštěla. My jsme to hráli akorát po rohách, nebyli jsme důrazní do koncovky. A zaslouženě samozřejmě Třebíč vedla. Potom se nám podařilo dát přísilkový gól, když jsme konečně vystřelili z volné. Což kuky nabádáme, padlo to tam a ve třetí třetině byla otázka času, kdo dá gól a samozřejmě bylo super pro nás, že jsme ho dali my, že jsme se potom už nemuseli tolik tlačit do pásma Třebíče a ten závěr jsme velmi dobře pohlídali.